přesune to do té hráčky, tak ten rozhodky pěkně do strany a si vlastně. No, stejně tak se to, že to není jakoby ten postup skvělejší. Ale tady od toho slunčníku, tady jako jsem na to koukal, a to lidi zase o tom nekonstrují. To je rozmazaný, proč to je tak rozmazaný najednou? A když jsem už v vodě, tak to je takhle, že říkám tady, ne, tak víc za kamerama, když potom se nevěděl, na páče na kamerama. Pojď! Ježiš. Na obou, no. Pojď! Říkal, tam je strašně moc, jako. Zase. Pojď! Padej, dej ještě jednou! To je nekompromisní ty rozhodčí. To Namala má na 5 brankách 4. Jeď! A pojď! Pojď! Tuto jízdu můžeme označit za nepovedenou. Tu dětem neukážem. Ne, to ne. Vypni to už teda radši. Tady už to dá ty poslední 2, ne? Pojď! Pro diváky. No ale ani finish nedal, jo.